Aspoň se ukáže tvoje připravenost. Tak zatím představujte. Dělej, představ se. Trochu se bojím, ale ještě jednu na to. Jenom trochu? Jde sem vejdem, že. Ale Honzo, musíš vole pro mě skočit, jenom ty to učím. Ale jak mám okrýho ptáka, ty vole. Ale já jsem byl sám, víš to, to mi netočte, vyčurat. Tak to víš, ho pohoníme. No jo, to by se nemusel bránit, dej ty ruce pryč. Můžeš bránit. Máme 2:17, lidu. Ale tak já to byli. On ví tak, že bokem nejdí, jo? Kontrola uvázání. Jdeme za něm pak oba, jo? Počkej. Ale měli jsme ještě to. Jasně. Pověz nám své dojmy, Kubíku. Pohodě, ale trošku to bylo jako, zrovna to bylo tady na levou část, místo, jako, ale pohodě, tak pohodě, zkuste to, doporučuji to bez části. Ne, proč mi kur zavíráš toho ptáka, ale tak to, pak to doporučuji. Ty to mám, ty mám, zmeru to makaj. Yeah.